A večeře. Dává se jim dýško. Já nikdy nevím. Lákavější věci jsem už viděl na zemi v pavilonu slonů. Něco takového by pozřel jen idiot. Tomuhle říkají maso. Jíždě mojí babičky osmažené na starém oleji by chutnaly líp. Máme teď omezenou stravu. Žádný hranolky z mrzka, jenom to nejnutnější. To je součást toho trestu? Jo. Smrťák mi říkal, že jde o zbytky sklonovacích pokusů zalitý nějakou břečkou, aby to získalo chuť. S tímhle si čekal, než to spolknu, viď? A prej tuhle dostal něco, v čem plavaly 2 nosy. Ovšem, že ne. To nemůžou, na to jsou zákony. Kejchl mu to na talíři. Jimbo Tvrdák to viděl. Smrťák je vyšinutý. Má hlavu plnou nesmyslů. Taky si myslí, že když někdo na záchodě spláchne, padá to rovnou na zem. Proč ještě nenechají jít na záchod, dokud si na runwayi? Aby nedostali smyk při startu. To má asi pravdu. Vlastně, že nemá. No tak proč tě teda nenechají? Já nevím. Třeba ti chtějí zpestřit let. Kdyby sis odskočil hned z kraje, tak by ses pak ukousal nudou. Ne, Smrťák určitě nekecal. Proto jsou ty baráky blízko letišť tak laciný. Kvůli splachujícím letadlům. Jo, uvažuj trochu. Nemůžeš se opalovat, grilovat na zahradě a když vylezeš ven, tak jedině v rybářském klobouku a rovnou do auta. To ten randál. Proto jsou tam ty domy tak laciné. Kvůli hluku. Hluku? Jo. Jsou půl kiláku nad tebou. Na tu dálku lidi na záchodě neslyšíš. Pokud nejsou jako Strejda Dan. Ty nebudeš. Jo, za chvilku. Jo. No, kuřátko na kary. Výborně, Bobe. A co indický placky? Nezapomněl jsi na ně? Božský placky. A teď něco pro tebe. Zítra ve stejnou dobu. Na zdraví.